Ahoj, já jsem Vašek Dekanovský ze serveru inspirujícíblogs.com a chtěl bych vám představit tuhletu knížku. Jmenuje se The Goal, což je anglický cíl, je od Izraelce Eliyahu Goldratta. Goldratt zhruba před 30 lety přišel z Theory of Constraints. Je to teorie, která říká, že na všechno se musíme koukat jako na celek, jako na celý systém. A vlastně systém je všechno. Systém je moje tělo, tam jsou buňky, které spolupracují, orgány. Systém jsou moje vztahy s druhými. Systém je třeba podnik, ve kterém pracujeme. A o tom je právě tato knížka The Goal. Není to učebnice, je to příběh. Příběh ředitele podniku, který se jmenuje Alex. A Alex dostane ultimátum, že pokud do 3 měsíců nezlepší svůj podnik, tak ho zavřou a 300 lidí bude na ulici. Alex řeší ještě druhý problém, a to je, že protože stráví 14 hodin denně v práci, jak to někdy vidíme i od svých kolegů nebo děláme my sami, tak jeho žena se od ní chce odstěhovat. Alex řeší tyhle dva problémy a nejdřív vůbec neví, jak na to, co tedy má dělat, až na letišti potká svého kamaráda, který ho kdysi učil na vysoké škole fyziku. A ten mu prozradí, že většina věcí, které si myslíme, že víme o řízení podniku, je špatně. Prostě fungují z tradice a nekoukají na podnik jako na systém, jako na celek. Alex začne tyhle nové myšlenky absorbovat a aplikuje ve svém podniku. Já jsem se o tom bavil s kolegou a zjistil jsem, že teďko 30 let potom, co to Goldratt napsal, funguje to v naší fabrice úplně stejně. A myslím si, že po celém světě se najdou další fabriky, kde to tak funguje. Oni měli seznam strojů, který jednají neefektivně, a začali odzhora to zlepšovat. Měli stroj, pracuje na 50%, zlepší ho na 100%. To, že aby fabrika dál fungovala úspěšně, mohli pracovat jenom na 35%, už neřešili. Takže stroj teď velice efektivně produkuje zboží na sklad a zaplňuje sklady, čím zvyšuje cenu. Alex postupně vlastně aplikuje tyhle nové přístupy a podaří se mu podnik zachránit. Je to napsané strašně hezky, vlastně přemýšlíme spolu s tím hlavním hrdinou, postupně nám to dochází, ale není to tak nepříjemný, jakože bychom třeba řekli, to je ale debil, proč na to nepřijde, prostě to takovou jednoduchou, příjemnou cestou, velice čtivou se dozvíme, jak funguje Theory of Constraints a jak zlepšit jakýkoliv naše systémy, ať už je to práce, vztahy nebo zdraví, tady je to v případě výrobního podniku, tak Eliyahu nám odhalí, jak to všechno můžeme jednoduše zlepšit. V té fabrice si vlastně ani nevšimnou, že došlo k nějaký změně. Je tam pouze změna na tom úplně nejhornějším místě a nikdo jiný nedělá nic jinak, akorát jsou všichni šťastnější. Takže Eliyahu Goldratt, The Goal a víc najdete na inspirujícíblogs.com. Díky.